Já si myslím, že je na čase dát si nějakou tu soutěž. Nějakou tou soutěž. Kdo si chce zasoutěžit? Takže se pojďme. Pojede, vítru dešky ujede, pěkně se projede na náš
začat se získat. Kdo s ním má, pojede, v jednu dnešní ujede, někde se projede a načat se získá. Zajde si všichni, zvyklíme! Zatleskáme Božákem. Je, to je tady. Ty nám taky chcem celá věc, díky to, jo. A ty? Máme tady ještě trošku publiky. Chci nám co říct? Já jsem básničku. Co?